Pasuje do kusu. Musím víc. Počkat, co to zazeme? 10.5. Já jsem byl v umělém spánku 3 dny. To byl divný sen. Mami! Tati! Haló? Kde jste? Tati, sedeš? Sedeš. Taky ne. Kde jsou? Haló? Kde jste? Počkat. Jsem na to. Co mám dělat? Ty máš ležet. Doufám už, že to žádný zombík není. Musím jít dolů, abych... Bojím se, jsem úplně vystrašený, úplně se klepu. Ani nevím, jak už z toho mám mít, jsem tu třeba 2 roky. Może to nebude žádný. Nemám. Když jsem ten poslední člověk na zemi, ještě Vidátor, co kdybych zkusil zavolat všem telefonním číslům na světě? Budu to zkusit. Ahoj, tady Vidátor. Cože? Já nejsem poslední člověk na zemi? To je skvělé. Jak se jmenujete? Vlastimil... Jakže? Vlastimil Martinovský, jo. Děkuji, naslánou. Počkejte. Co když bychom si dali někde sraz? Dal bych si sraz někde v lese, já vám pošlu svou radnice, jo? Jo. Tak naslánou. To je snad 50 kilometrů, to není možné. Zombík hnusný. Hej, dobré, to jsem já, ten vědec, který ti volal. Co si jdi pryč. Nemyš mi na tu hlavu, debile. A ty si jistý, že Jsem to já? Nejsem zombík, fakt. Vlivni. Co? Vlivni, jestli byl zelený. Tak čau, já jsem Daniel Novotný. Záchu, Vlastimil. Jo, to vím. Už víš. Hej, tak kámo, teď je to těžké, protože všude jsou tady zombíci. A tak všude, doslova všude. A tak bych chtěl vynalézt nějakou bombu,
která, když vybuchne, tak nebude jen takhle nějaký kouř, ale bude to lékařský kouř, který všechny vyléčí a bude z nich konečně normální lidi. To neumím, ale víš? Já to umím, já jsem vědec. Sice od té doby, co spadla ta atomovka, tak už se moc tak neučím a spíš se snažím přežít, ale furt mi to jak si jde, neboj. No a kolik zombíků vlastně na to vzal, čo? Ty vole, tak dneska to byl tak 23., možná 7., nevím. Oni občas útočí po skupinkách. A na ně utočili jenom po jednom nebo po dvou. Ale, počkej, jak vlastně, jako, jak dlouho jsi po té bombě byl v umělém spánku? Protože já jsem byl 3 dny, já jsem byl přímo u té bomby. Jo, no tak já jsem byl, myslím, že 2 hodiny, 3, než mě zbudil zombie. No, takže jako takové... Takže jsi zombík. Nejsem zombík, vole, já jsem ho zabil. Aha. Mám pro tebe takovou věc. Na ty zombíky, čím jsi zabíjel? Tvoje holýma písmama, nebo jsem měl ještě od táty kladivo. Hele, dík. To Ta táta elektrická, ne? Ano, to je... Nikdy se nevybije, ale nedává takový damage. Jo, jasně, dík. Tak jdem? Může mít. Jdem. Jo, mám pro tebe úkol. Musíš dojít sem a vzít léčivou vodu. Tak čau, já tam jdu. To je nejsme. Co to tam je? Jo, tady to je. Ochucená voda. Promíchá. Jej, čau, kámo. Donesu 100. Máte. Na stole máš peněžitou odměnu, můžeš si ji vzít. To voní klidno. Můžeme se propustit. Ochranný brýle. Tohle spraví celé lidstvo. Vaří se to, jo. Za chvilku by to mělo být hotový. Jo, se to nebuchne. Radši to zavřeme. Vypadá to, že už je to hotový. Vlastimilé, pojď sem! To svět je tak bez těch lidí, tak strašný. Rychle to musím napravit. Je to konečně. Konečně.